Zdravím lidi, já jsem Black Widow a vítám vás u dalšího videa ze světa Warhammeru 40k malovací série. Dnes se budeme bavit o plánech, o tom, co jsem dělal, o tom, co budu dělat a možná i o jiných věcech. Když se k tomu dostanem, podělil bych se s vámi o problém, který jsem narazil shodou okolností včera, protože dokonču zakázku tady pro pana Rybičku, konkrétně pro Jardu, zdravím Jardo, další várka jeho Tau a narazil jsem na problém s barvou. Jelikož nýbrž a protože mám tady barvu Tau Light Ochre, původní, ta co byla letitá, prostě dojela, dokončili jsme a dodal mi. Wow. No a tady je ten problém. I když je to stejný název, stejná vydavatelská firma, akorát novější nejspíš šarže, jedná se o diametrálně odlišný odstín barvy. No, jsem zvědavý, jakým způsobem tohle to budu řešit do budoucna, protože pokud některé moje barvy jsou ne úplně stoletý, ale řekněme před smrtí, ne-li už téměř umírají, tak vyměním ty barvy za jiný a pokud budu mít tu samou, já říkám, si říkám, no dobrý, čekal bych, že to bude mít stejný odstín, ale tohle evidentně stejný odstín nemá. Rád bych znal vaše názory na tohle sto a případně jakým způsobem to řešit. Jestli vzít jinýho výrobce a ty barvy domíchávat, anebo jako říct klientovi, hele, sorry, takovýhle barvy jsou a máš smůlu. No, vážně, podělte se se mnou o vaše názory na věc, docela by mě to zajímalo. Tak, o tom, co jsem dělal v době nedávno minulé. Dalo by se říct, že mám tady rozděláno několik projektů. Jedním z nich je desková hra Karak, který jsem pořídil set figurek. Teď v brzké době by měl vycházet druhý set, který obsáhne rozšíření. Figurky, no je to tvrdý plást a kvalita figurek se nedá v žádném případě srovnávat s GVčkovým FETem, ale na druhou stranu není to vyloženě tragédie, namalovat co to dá a nevypadá to úplně nejhůř. No. Právě na této figurce čardě jsem zkoušel tyhle ty barvy. Musím říct, jako jsem s nima docela i spokojený. I když já uznávám, že nejsou úplně to pravý ořechový, jo, co si budeme říkat. Na GVčkový modely jsem je použil taky a je tam znát ta jiná technologie té barvy. Jo. To zase, jo, ten rozdíl v těch barvách je. Ale jak říkám, dají se ty barvy použít. A když se správně naředí, tak jako jo, dá se s ním malovat i GVčko. Tak, tady ty uklidím. No, co se bude dít v následujících dvou měsících do konce roku? Pro příští týden bych chtěl dokončit tady ty Tau. Zbývá mi teda druhý nátěr na tohleto, na tyhle ty krajzisce, dodělat tuhle potvoru. A pak se mi tady ukázal takový nešvar na tady na stelcovitách, kdy musím sladit barevný odstín. Ale, jak říkám, můj problém, s tím se poradím. Právě o tento týden, konkrétně dneska je 1.11., jsem měl začít pracovat na svých projektech a bohužel to, abych dokončil tuhle zakázku, tak to nejspíš o týden odložím. Tudíž se zpátky do zakázkového režimu přepnu až první týden po novém roce. Co znamená, že budu dělat na svých projektech? No, v první řadě bych chtěl dokončit
projekt imperiálních knechtů, což mi tady v praxi znamená dodělat tadyhle Crusadera. Ale on to není jenom Crusader. On tady k němu patří ještě pan Castellán, který je teda částečně odstrojen, ale je nemagnetován a zcela funkční, tak jak má být. Jo? Všechno se hejbe tak, jak má. Raketky samozřejmě jsou 4. No a aby toho nebylo málo, protože už mám tady jako delší dobu, tak chci dokončit i tohle to čínský monstrum. Jejda, já jsem řekl to špatný slovo. Ano, je to model, který je od konzumentů rýže. Pro představu, abyste jako, kdo jste ten model ještě neviděli naživo, tak máte pro srovnání, jo. To je kvér, tohle jsou nohy. Jo, nohy jsou asi tak veliký jako 3/4 Castellána. Takže tohle to bude opravdu jako monstrum. Samozřejmě tím, že to pochází z rýžových polí, je to kupovaný za úplně jinou cenu, než kdyby to byl originál. Je nutné tady počítat s nějakými chybami, nedodělkami, nebo nedej bože zkrouceninami. Můžu tady zmínit hnedka chybějící díl, který jsem se musel aspoň provizorně dotvarovat a dost možná ho i takhle nechám. Nože, po novém roce bych se teda chtěl vrátit ke standardní produkci, to znamená opět přijmu další kolo rybiček a mám tady nějakých 30, možná 30 modelů dohromady, včetně pěchoty a nějakých malých strojů pro Deadguardu. Dlouhodobý to projekt. Nože, další novinkou je, kterou jste možná zaznamenali, tak jsem technicky vylepšil intro k videu. To je těch o něch 15 vteřin, ve kterých zní nejmenovaná hudba z jednoho nejmenovaného filmu. A došlo tam k mírnému technologickému upgradeu. Když jsem ten podkladový obrázek roztáhnul, trošku jsem se s tím vyhrál, aby to vypadalo o něco lépe. A to samé plánuji i pro outro. No, ohledně modernizace techniky, vypadá to, že modernizace počítače se odkládá až na příští rok, protože peníze, které jsem měl na toto ušetřené, zmizely v hlubinách VARPu. Bylo potřeba některé věci pozařídit a pokoupit a úplně se na to nevyzbylo. Přece jenom tohle je koníček a no, co se dá dělat. Nože, tolik asi tak nějak ve zkratce všechno. Pokud by byl zájem, tak dejte vědět, jestli chcete nějaký malovací videa na téma imperiální knejti, viz tadyhle Castellán na plazmu nebo nějaký specifický části, který byste chtěli vidět, anebo jen tak prostě malování na kameru a budete potom moc nějakým způsobem na to reagovat. Nechám to čistě na vás, pokud budete chtít nějaký video. Máte tam komentářovou sekci, takže ji koukejte použít. A pokud ji použít nechcete, tak na hlavním obrazovce mého kanálu najdete můj e-mail a napište mi na e-mail. Nebo tak. Do příštího roku bych se po dokončení knechtů rád konečně pustil do svých mariňáků, který jsem dost zanedbával a v drtivé většině jsou pouze v bílém základu. Chci to změnit. No a aby toho nebylo málo, protože nechci ty 2 měsíce jenom sedět na prdeli a nedávat žádnou tvorbu, tak momentálně sbírám rovněž podklady pro jedno příběhové lore video, které se týká konkrétně 19. legie Ravengardy. Nože, přátelé, to by asi pro dnešek bylo všechno. Využijte komentářovou sekci, pokud máte dotazy, návrhy, připomínky, poznámky. Hlavně neváhejte mi napsat ohledně té barvy, protože to je něco, co opravdu mě trápí a dost možná asi ještě trápit bude. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa.
Někdy příště, ahoj. Vážený diváku, děkuju za shlédnutí videa z kanálu Black Widow Hammer. Rovněž děkuju za čas, který jsi na tomto videu strávil, a tvůj odběr, like a komentář nebude nikdy zapomenut.